V rámci farního dne a oslav 100 let Orla byl v Kuřimi farní den 8. května a o den později byl turnaj v Malé Kopané. Zúčastnilo se ho 5 týmů Květnice Tišnov, Orel Husovice, Orel Obřany, FBC, Orel Kuřim a Orel Kuřim. My sledujeme na obrazovce utkání mezi FBC Orel Kuřim a Květnicí Tišnov. V soutěži se hrálo každý s každým. Vítěz skupiny byl automaticky i vítězem celého turnaje. Týmy hrály s těmito výsledky. Orel Husovice, Orel Obřany 2-4, FBC Orel Kuřim, Orel Kuřim 0-8, Orel Husovice, Květnice Tišnov 0-8, Orel Obřany, FBC Orel Kuřim 2-2, Orel Kuřim, Květnice Tišnov 1-2, Orel Husovice, FBC Orel Kuřim 7-0, Orel Obřany, Květnice Tišnov 0-5, Orel Husovice, Orel Kuřim 1-6, FBC Orel Kuřim, Květnice Tišnov 0-7 a Orel Obřany, Orel Kuřim 2-9. Soutěž vyhrál tým Květnice Tišnov s 12 body a skóre 2-21, druhý byl Orel Kuřim s 9 body a skóre 24-5, třetí byl Orel Obřany se 4 body a skóre 8-18, čtvrtý Orel Husovice se 3 body a skóre 10-18 a poslední FBC Orel Kuřim s 1 bodem a skóre 2-24.